Městské muzeum v Mimoni se otevřelo návštěvníkům. Do světa kostiček se můžete ponořit v rámci výstavy, která v současné době probíhá v Mimoňském muzeu. Jedná se i o první výstavu letošního roku a na své si přijdou návštěvníci všech věkových kategorií. Městské muzeum v Mimoni se otevřelo návštěvníkům. Radko, my jsme začali s první výstavou letošního roku. O jakou se jedná? Jedná se o výstavu Svět Kostiček, je to výstava legendární stavebnice Lego a připravil ji pro nás pan Šimr. K otevření muzea došlo po poměrně dlouhé době, samozřejmě to bylo vzhledem k opatřením, která tady v České republice byla. Jaký byl tedy ten nový rozjezd muzea, na co se můžeme těšit v letošním roce? Uh, ano, my jsme museli některé výstavy posouvat, některé jsme museli úplně zrušit a přesouvali jsme je až na další rok, což nás úplně netěšilo. Uh, teď, teď to bylo takové trošku hektické, protože jsme. Uh, tu expozici vlastně dělali v poměrně krátkém čase, což nebyla úplně naše chyba, ale ten umělec, který to vlastně staví, ta výstava je natolik náročná na vystavění té expozice, že to bylo vlastně jako úplně na poslední chvilku. Muzeum jsme otevřeli, myslím si, že první den bylo skoro 40 návštěvníků, což byl velký úspěch. Už se přišli podívat školky a doufáme, že teda těch návštěvníků bude víc a víc. Ta druhá otázka si myslím byla, na co se můžeme těšit Výstava Svět kostiček bude probíhat až do konce léta, to znamená, že bude otevřená téměř každý den, kromě pondělí. Potom se na chvilku zavře a další výstavou, většinou už to potom budou obrazové výstavy, je výstava paní Reginy Krchňákové, následuje paní Vendulky Bémové a končit celou sezónu budeme Betlémy. Blíží se konec školního roku a vy jste připraveni i na tuto příležitost. Uh, ano, my jsme vytvořili poukázky za vysvědčení a teď jsme to ještě trošičku modifikovali, že to nebude jenom za vysvědčení, ale bude to i za cokoliv po celé léto. Uh, nicméně, musím říct, že to nebyl úplně náš nápad. Byli jsme vyzváni paní Honcovou, jestli bychom něco takového neuskutečnili, takže jsme vyšli vstříc a poměrně musím říct, že maminky na to zareagovaly. Uh, pravda je taková, že ta současnost nebyla pro děti úplně jednoduchá, často měli domácí výuku a i za tuhle i jsme říkali, že bychom možná mohli udělat odměnu pro rodiče, že domácí výuku praktikovali, ale i za tuhle výuku samozřejmě náleží dětem odměna a výstava kostiček je vhodnou příležitostí. Ke konci toho loňského roku došlo k několika změnám v otevírací době muzea. Jak to tedy bude po dobu prázdnin? Otevírací doba muzea je od úterka do neděle, od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin. Své návštěvníky také samozřejmě přivítá přilehlý Boží hrob. Boží hrob můžete navštívit v podstatě neomezeně po celou otevírací dobu muzea. Nicméně, od úterka do pátku nebude možné navštívit Boží hrob s průvodcem, pouze s takovým papírovým průvodcem nebo je tady elektronický, ale od v sobotu a v neděli po oba dva dny tady bude přítomen i fyzický průvodce, který vám dá výklad. Kde se můžeme dozvědět o všech připravovaných akcích? Máme v současnosti v přípravě webové stránky, které budou stejné, jako byly doteď, je to www.kulturamimoň.cz. Nicméně nové webové stránky budou v rozběhu do doufáme měsíce až dvou. Zatím informujeme všechny zájemce o kulturu na Facebooku Kultura Mimoň.